TTIP pro mě znamená především další šanci. Hovoříme o tom, že Evropská unie a Spojené státy dohromady mají 800 milionů obyvatel a já vidím silnou střední třídu, já tam vidím více jak 30 milionů malých a středních firm, já tam vidím silné korporace a pokud posílíme náš biznis jakýmkoliv jiným směrem, než jenom do Evropské unie nebo do blízkých východních zemí, potom to v každém případě bude jak pro celkovou ekonomiku, tak pro firmy ve finále i pro spotřebitele určitě zajímavé.